Dobrý den, sledujete náš rozhovor s... A já tady mám dnes tento nádherný artefakt. Zlatou medaili z mistrovství světa v hokeji. A hlavně jejího držitele Honzu Ščotku, vsetínského odchovance. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Honzo, já si vzpomínám, když jsme spolu před 5 lety natáčeli u příležitosti 80 let vsetínského hokeje. Jak jste mi tehdy řekl, že jste vlastně vůbec nebyl nejlepší v hokeji, že jste byl docela kopyto. Jak se z kopyta stane mistr světa? Jo, pamatuju si, vzpomínám si taky na to a je to nějaký proces určitý, že člověk, když je mladší, tak jak jsem říkal předtím, tak jsem byl kopyto. Teď jsem taky kopyto, ale trošku menší, jo, teda, ale tak si myslím, že to má takový nějaký vývoj a když člověk chce, tak jde všechno. Co všechno jste tomu musel věnovat, abyste nebyl kopyto, abyste se skutečně stal tím mistrem světa, protože spousta lidí vidí jenom to pozlátko. Je to tak, ale jsem to musel dělat, tak byla zatím nějaká dřina určitě, že? Což není to pěkné, ale taky i hlava dělá strašně moc. Myslím si, že dokonce víc než ta dřina, že člověk, když má tu hlavu v pohodě a tak nějak si věří, to se vědomí k tomu patří a pak to je tak nějak samo. Když jste zvedal nad hlavu pohár pro vítěze, pro mistry světa, co vám tak blesklo hlavou? V tu chvíli toho bylo strašně moc, hrozně moc emocí a v tu chvíli se mi honil jenom, kde jsou rodiče, kde je manželka a hledal jsem je na té tribuně, ale bohužel se mi nepodařilo najít, takže jsem tam mával s tím pohárem jak blázen a samozřejmě radost. Dá se tahle ta emoce s něčím srovnat? Asi bych to srovnal nejvíc asi s narozením dítěte. Samozřejmě to narození je něco ještě většího, ještě to větší štěstí, ale tohle je asi teďka druhé. Když ještě vzpomenu ten rozhovor, který jsme spolu dělali před těmi 5 lety, tak tehdy jste říkal, že byste rád svým rodičům a prarodičům, jak si splatil to, co pro vás udělali, že byste rád dosáhl nějakého velkého výsledku. Je to tenhle ten výsledek opravdu už ve vašich očích dostatečně velký na to, abyste jako si řekl ano, splatil jsem jim tu investici? Určitě, nebo za mě, já jsem spokojený, nebo já jsem úplně nadšený z toho. A tohle je asi to, co každý hokejista chce. A ještě když to bylo doma v Praze, tak je to o to hezčí. Takže já jsem s tím nějak spokojený, ale nechci se nějak uchlácholit, protože věřím, že ještě třeba něco se poštěstí. A už jste to stihli s rodinou, s rodiči, prarodiči na Vsetíně oslavit? Ještě ne, to se právě teď chystáme, teď v neděli se chystáme to oslavit, takže tam bude rodina, kamarádi a tak nějak to spojíme dohromady. Když se vrátím ještě k tomu finále legendárnímu, co se vám honilo hlavou, když jste se dostal na soupisku po té, co váš kolega obránce kvůli nemoci byl ze soupisky vyškrtnut? Samozřejmě, první bylo štěstí, radost obrovská a pak přišla ta nervozita hnedka. Nervozita a panika, protože člověk nehraje celý turnaj a tak nějak se tam udržuje, ale nikdo nenahradí to zápasové tempo. Takže jsem měl samozřejmě strach, že tu chvilku zkazím. Takže to bylo taky strašně moc emocí v sobě se pralo, že člověk je šťastný, je hrozně rád za to, že dostane tu šanci a může si zahrát o finále. Ale pak taky to, že bych to náhodou klukům zkazil nebo něco pokazil, tak by to bylo horší, aby vypadal bych jako blbec Česka, že bych byl takový. No ale tak ten váš zákrok proti legendárnímu Kevinu Fialovi ze Švýcarska s českými kořeny, na ten vzpomínají teďka všichni ve velkém, sice 4 minuty slávy, ale bylo z toho zlato. Je to tak, takový mistr světa last minute, ale jo, ten, to bylo asi, tam jsem měl asi největší paniku tady v tu chvíli, když se nám je řítil rozjetý. A říkal jsem si, no tak teď to bude konec, já tady ještě spadnu, nebo se něco stane, ale naštěstí jsem to nějak vycouval a pak jsem ten puk zahodil. Kluci měli z toho hrozně, kdyby dal gól, což se mi hrozně líbilo. Takže všechno dobře dopadlo. Jak dlouho trvaly vlastně ty mistrovské oslavy? No, byly docela dlouhé a náročné, ale bylo to, myslím, že cca od neděle do čtvrtka, no, takže nějakých 4-5 dní. Dá se říct, že to je váš nejkrásnější hokejový zážitek? Určitě ano. Myslím si, že zatím nic víc není a uvidíme, jestli ještě něco bude, ale upřímně nevím, jestli se to bude opakovat. Co se změnilo ve vašem životě poté, co jste se stal mistrem světa v hokeji? Zatím si to moc neuvědomuji, ještě, co se tak nějak stalo, ale určitě se hlásí víc lidí, že jo, tak nějak staří známí a tohle, což je na jednu stranu hezké. A potom
Je toho víc takových aktivit mimo ten hokej, jako různé rozhovory a nějaké chození do škol a takové věci, což jsou taky na tom to pěkné, že člověk si to užije. Takže jste teďka vlastně vzor pro mladé lidi i sportovce. Jak jste stoupl v ceně? Hlásí se třeba i kluby, potažmo třeba zahraniční kluby, kteří by o vás měli zájem? Něco se tam řeší, není toho teda úplně moc, že jo? Přece jenom jsem toho moc nedohrál, takže toho moc není, ale samozřejmě něco tam, nějaké kluby se hlásí, ale mám smlouvu v Brně, takže pravděpodobně zůstávat tam. No tak to jsem se chtěla zeptat, jestli zůstanete věrný Kometě? Asi ano, vypadá to, že ano. Zatím se to pořád řeší, teda to zahraničí, ale tím, že jsem pod smlouvou, tak je to všechno těžší a mi se v Kometě líbí, takže rád zůstanu. Takže odcházení zatím se nekoná. Zatím to tak nevypadá. Na druhou stranu, vy jste byl v reprezentaci, dá se říci, už od roku 2014, nejdříve v těch mládežnických kategoriích, potom v áčkovém týmu, takže se nedá říct, že byste byl, řekněme, nováčkem v té minulé nebo předminulé sezóně, kdy český tým získal bronz, jste byl asistentem kapitána, takže už máte jakousi zkušenost a řekněme jakousi hodnotu. Je to vždycky něco jiného, když člověk dostane tu pozvánku na tu reprezentaci, ať je to mistrovství nebo jakýkoliv camp, turnaj. Tak je to vždycky skvělé, protože tam člověk se vidí s jinýma klukama, zahraje si takový jiný hokej. A nikdy bych asi neodmítl pozvánku do nároďáku, je to taková na standardní hodnota. A já si toho strašně vážím, že jsem mohl být právě u těch dvou medailí a celkově být součástí toho týmu. Dokonce i u medaile v U18-kách, jestli u osmnáctek. Ano, ale tam jsem byl právě ještě velké kopy, to mi přišlo tam. Ale to bylo stříbro. Ale bylo stříbro, přesně tak. Já doufám, že se tady to štěstí bude držet dál a bude to vycházet. Takhle by to bylo krásné. Jak trnitá je vlastně ta cesta do reprezentace? Co to vlastně předpokládá, aby si vás trenéři všimli, aby vás vůbec povolali? Co všechno musíte splnit? Já si myslím, že to je hlavně o těch výkonech v sezóně, jak se klukům daří a na to se dívají asi nejvíc. Že? Když někdo vyletí, tak okamžitě dostane pozvánku a pak už. Myslím, že to je hodně o tom prvním dojmu, jak se s tím ten člověk popasuje, protože je tam větší tlak a teďka, když to bylo v té Praze, tak to bylo extrémní, ale podle mě i na to se taky dívají ti trenéři a oni samozřejmě ví, že kdo to, jak to zvládá. Takže jste nemohl být žádné kopyto. No. Není to příliš velká skromnost. Ne. Já si myslím, že přece jenom tam ti kluci to hráli celé a máme, že jo, spoustu kvalitních hráčů, tak to jsou páni hokejisti, já jsem tam vždycky tak přicmrdnávám k ním. Ale jako zjevně odvádíte svou práci dobře. Jo, snažím se jim to nekazit a zatím to vychází. Jak na druhou stranu je snadná cesta z reprezentace? To si myslím, že je snažší, že vždycky ten pád je strmý a je to strašně rychle, kolikrát to ani nedokáže člověk jako nějak zaregistrovat v té hlavě, protože jsem zažil už hodně kluků, kteří tam byli třeba 8 let v kuse a potom prostě bum a nedostanou pozvánku, takže ten pár je rychlý. Už jste měl možnost třeba se pozdravit i se vsetínskými fanoušky nebo s mladými vsetínskými hokejisty a povykládat ten svůj příběh, nebo se to teprve možná chystá? Teprve se to chystá právě teď, myslím, že to bude v pátek, nebo nechci říkat datum, protože přeci nevím, ale mám to napsané v mobilu, takže tam je nějaký den z VHK a tam právě se budu já i Kuba Málek tam bude, takže tam se nějak pokecám s fanouškama, samozřejmě i s mladšíma hráčema. Takže bude i autogramiáda a ukážete medaily? Jo, myslím si, že určitě. Autogramiáda tam je i medaile, Miláde bude taky. Jakožto vsetínský odchovanec, jak jste prožíval tu valašskou euforii prvoligovou? Prožíval jste ji? Měl jste na to čas? Měl. Měl jsem na to čas, sledoval jsem to. Samozřejmě jsem si pořád psal s klukama, že to jsou bývalí zlíňáci, jako třeba Petr Holík a takhle, takže jsme se pošťuchovali různě. A já jsem hrozně rád, že to v Vsetínu vyšlo, škoda jen té baráže. Ale tam ty podmínky, jaké byly, že to asi každý na to má svůj názor taky, tak je škoda, že jsme hrali tady na Lapači před domácíma fanouškama, protože by to byl zážitek, myslím si, že i pro kluky z Kladna, že ta atmosféra tady je prostě neuvěřitelná. Takže je to škoda a doufám, že se tím vrátí tam, kam patří.
Na druhou stranu odehrálo se to ve vašem Brně, teďka dá se říct. Možná, že ta euforie byla ještě větší než tady na Lapači, protože přece jenom byl vyslán obrovský vlak. Dá se říct, že celé Brno žilo valašským hokejem. Měl jste možnost to sledovat na místě, nebo už jste byl v reprezentaci a na nějakém soustředění? Já si právě myslím, že to vyšlo tak, že jsem byl už, myslím si, ve Varech jsem měl první zraz, takže tam jsem byl už právě v reprezentaci, ale docela mě to mrzí, protože jsem chtěl jít podívat, když to bylo ještě takhle kousek, že od zimáku, nebo v Brně od zimáku. A tam viděl jsem všechno, že viděl jsem nějaké úryvky z toho vlaku a různé věci se dávají na sociální sítě, takže to bylo, je to taky krásný zážitek. Myslím si, že i konec konců to asi nebylo tak špatné, i pro prostřednické fanoušky, že zařídili to exkluzivně, i ta atmosféra v televizi zněla parádně. Tak nakonec já si myslím, že Vsetín zanechal skvělý dojem nejen na Vsetíně, ale vůbec na celé Moravě, na Moravě, možná v celé České republice, i když nevyhrál baráž. Jo, já si taky myslím, že minimálně i kluci, co převili za výkon, tak taky nemají se za co stydět. A fanoušci dali výbornou atmosféru. Právě jsem se bavil i s Radkem Smolňákem, který říkal, že to bude něco neuvěřitelného. Takže si myslím, že to užili všichni. Máte nějaké ohlasy z extraligy? Právě tady na tuto situaci a vůbec na to, že Vsetín vlastně by si zasloužil se vrátit do té extraligy. Jo, já souhlasím, že zasloužil. Samozřejmě Vsetín je hokejové město, vždycky byl a snad vždycky i bude. A já bych byl hrozně rád, kdyby se Vsetín vrátil do extraligy. Bylo by to samozřejmě skvělý zážitek zase si zahrát na Lapači. Takže já doufám, že to stane co nejdřív. Vy jste sice ještě relativně mladý, je vám 28 let, takže hokejová kariéra je na vrcholu. Ale přesto, přemýšlíte už i o tom, že třeba na závěr kariéry byste se rád vrátil domů do svého domovského Vsetína? Už mi to proběhlo hlavou něco takového. Samozřejmě se to budu snažit oddalovat, co nejvíc to půjde. Pochopitelně. Ale už je v plánu něco takového, kdyby měl Vsetín zájem, tak bych si tady rád samozřejmě zahrál zase za domácí barvy a na Lapači. A přemýšlíte o tom, co bude, až se rozhodnete seknout s kariérou hokejovou? Samozřejmě, přemýšlím nad tím asi každý rok víc a víc, protože přece ten věk nejde zastavit, ten čas letí a letí. A popravdě vůbec nevím, jako fakt přemýšlím nad tím, ale určitě bych chtěl zůstat u hokeje, protože mě to strašně baví, jo. Sleduji statistiky, fakt sleduju všechny ligy, jsem docela jako blázen tady v tom, ale zase, když to člověka baví, tak to je tak nějak samo a ani nevnímá, že to tak fičí. Vy máte dceru, která oslaví rok. Přemýšlíte už i o tom, že by třeba dcera hrála hokej, nebo jste ji nalinkovali nějakou jinou sportovní kariéru? Já si myslím, že asi do hokeje úplně tlačit nebudu. Já bych byl rád, kdyby byla studovaná po mamince a šla by tady tím směrem, takže uvidíme, co si vybere, až bude starší, ale samozřejmě nějaký sport by bylo fajn, kdyby dělala třeba, nebo aspoň v mých očích, protože mám rád, že když člověk se nějak hýbe a nějak udržuje. Takže budete jí motivovat, budete jí brát na hokejové zápasy? Už chodí teďka, už chodí v Brně, že byla i na finále na mistrovství, takže nevím, jestli to úplně baví, zatím z toho asi nemá hlavu, ale vím, co se jí líbí, to jsou maskoti v Brně, ti dva médiové, tak aspoň na ty se tam směje, takže má zábavu tady tom. A nefotili jste se, která sedí v poháru pro mistry světa? Zatím nemáme tu fotku, ale jelikož budeme mít pohár, bude putovat takhle mezi klukama, tak už ta fotka přijde. Takže možná to bude pro ní jakási motivace, která se zapojit do hokejového světa. Je to možné, že nějakou potom nějakou fotku, co se podíváš, bude starší, tak třeba se jí to bude líbit, že každý má rád, tak zapomíná na ty své mladé roky, které se pamatuje. Když se ještě vrátím k tomu, těm rodičům a prarodičům, samozřejmě musíte být, nebo rodiče a prarodiče musí být na vás pyšní a musí vám to dávat najevo. Je to tak? Já si myslím, že asi pyšní jsou, ale nevím, jestli nedávají to asi úplně najevo, nebo zatím jsem to nějak nepocítil, což jsem za to jsem rád, jako já to moc nemám rád tady tohle, takže možná to ví, že proto mi to nedávají najevo, ale já jsem taky nedostanu rád, že jsem to nějak tak nějak jako splatil, když to řeknu blbě, tady tu, co jsem vlastně od nich dostával, že za důvěru a za podporu od všech, od celé rodiny, tak člověk je to potom, je to pěkné, když to může nějak vrátit a ukázat ten pohár, medaily a
můžou být u těch oslav a u všeho, protože to jsou takové vzpomínky, na které člověk nezapomene. Takže je to takové zadosti učinění pro všechny kolem vás, kteří vás podporovali. Já doufám, že i pro ně. Pro mě určitě, já doufám, že i pro ně, protože vím, že to nebylo to lehké, nebo není to lehké stále pro ty rodiče s těma hokejovými dětma nebo celkově ve sportu. Je to náročné, že člověk musí stávat a stojí to i hodně peněz, takže jsem rád, že jsem to mohl aspoň takhle nějak trošku vrátit. Já už jsem to zmínila, nebo vy jste to zmínil, že chodíte do škol, jste jakýmsi vzorem. Říkáte těm mladým klukům, co to vlastně všechno obnáší, stát se úspěšným, jak těžké to je, jaká to je dřina a že vlastně i zdánlivý outsider může se stát mistrem světa? Jo, je to tak. Právě tady tohle asi říkám nejvíc, že člověk, když v něco věří a jde si za tím, ať už to je nějakou dřinou nebo čímkoliv, tak se to může naplnit a potom to ten pocit stojí za to, že to je to fakt takové zadosti učinění a člověk to ocení asi až všechno potom, protože já teď mi to fakt ještě všechno pořád nějaké dochází a uvidíme, kdy to přijde. Když se podíváte na tu svoji kariéru, kdy podle vás nastal takový ten zlom, kdy jste si řekl, už nejsem kopyto, anebo kdy už se začalo zdát, že nejsem kopyto, že už je ze mě opravdu jako zralý a dobrý hráč? Těžko říct, tohle se mi těžko říká, ale ten zlom asi, když jsem si tak nějak začal věřit a začal pracovat jako víc na tom svém těle a různě s hlavou a takhle, tak to bylo asi v Litvínově, ten první sezon v Litvínově tam. Tam se dostali důvěru od trenéra a od všech, od celého, město mi taky sedlo, že to byl takový Vsetín na druhé straně republiky. Takže to mi taky pomohlo a tam samozřejmě trenéři, rodina zase a tam šel nějaký ten zlom, že jsem začal dělat méně blbostí a více věnovat hokej. Méně blbostí? Co to znamená? Já jsem, když to řeknu takhle, jakože vždycky jsem si rád dával pivo nebo takhle, jako samozřejmě v nějaké míře, ale někdy, když jsem byl mladší, tak to prostě uletělo jiným směrem, že jo. A tak tomu se teďka snažím vyvarovat a tady ty věci už nedělám. Takže nevím, jestli tohle pomohlo, ale samozřejmě si dám rád pivo, to jako si nemyslím, že abstinu, jo? Jako pořád miluju pivo, ale už je to v nějakých mezích a kdy si můžu dát, ale zase si dát nemůžu. Že? Takže člověk si v určitém okamžiku šel více za tím cílem, protože věděl více, co chce. Vy jste říkal, že vlastně do té reprezentace se člověk dostane tím, že má nějaké výkony, nějaké statistiky. Vy jako obránce jako máte ty statistiky takové komplikované. Vy máte bránit a nedávat góly. Jak to vlastně jako funguje u obránců ty statistiky? Je to tak, ale právě v dnešní době už se to spíš tak vyrovná, že i obránce může mít stejně bodů jako útočníci, že vlastně je to takový trend, že všichni chtějí právě ofenzivní obránce, takže po některých se vyžadují body, po některých zase ne. Po mně to je tak, ani nevím, jednu sezonu tak, druhou sezonu tak, takže tak nějak půl na půl a snažím se být platný na obou stranách ledu. Takže se snažíte být jako kvalitní ofenzivní obránce, to znamená útoční obránce. Ano, ano, ano. Snažím se, někdy to vyjde, někdy ne, někdy hasím problémy vzadu a někdy si zase můžu vyjet dopředu. Honzo, tak já vám přeju, ať se vám i nadále daří, ať tímto velkým úspěchem odstartují i další úspěchy. Hezky to oslavte s rodinou a vůbec s fanoušky VHK Robe Vsetín. Dámy a pánové, mým dnešním hostem byl odchovanec vsetínský Honza Ščotka. Díky za váš čas, za rozhovor a naschledanou. Já děkuji za pozvání. Naschledanou.